Nazdar. Já jsem Kalin, spolu Roll Spend Time. A máme tady další unboxing, který se mi tentokrát mohl přijít. No tak už to asi víte z Facebooku, kde jsem to psal. A jedná se, už jsem rozbalil aspoň teda tu hlavní krabici, abych zjistil, jestli to je fakt ano. Přišlo mi to z Alzy. Zase bouchací... Ups. Bouchací pipičky. Další nějaký. A je to, jedná se o Alermedia. Live Gamer HD. Takže budeme moc natáčet videa z VEU, možná natočím něco z tabletu, z nějakých hry z tabletu a tak dále, takže to je úplně super, už se na to těším. A se můžeme pustit rovnou do rozbalování. Nebo i když ještě se teda můžeme projít teda krabičku, no. Zepředu je klasický logo Alermedia, je tam napsaný Rec Central, Live Gamer HD, Capture Share Your PC Game Footage. Ze záru máme pak popis, jak se to, co to vlastně všechno obsahuje, nebo z čeho se to skládá ta karta. Ze strany nic, jenom na otevírání, takže myslím, že můžeme jít rovnou do toho rozbalování té folie. Ještě bych vlastně mohl zmínit, že to je, dá se to pohodlně streamovat přes XSplit, takže budeme asi s tím dělat nějaký streamy, nejspíš teda doufám, třeba z VEU nebo z něčeho, a ze spoda jsou ještě vlastně koukám minimální požadavky na počítač. Já doufám splňuju, tak uvidíme, že sundáme ten hlavní kryt. Zase Rec Central, Evermedia, hlavní logo, krásně zabalený. Takže jdeme dál. Tak, hned tady vidíme hot button, vlastně skrz tohle tlačítko to budu mít na stole, kdykoliv, kdy budu chtít nahrávat svoji obrazovku nebo to, nebo cokoliv v podstatě, tak jenom zmáčknu a ono to začne nahrávat na počítač a tady už je samotná karta. Tak, teď jak se dostaneme dál, takhle. Tady už vlastně ji vidíme celou. A zbalená je s tím tlačítkem. Strašně jednoduše se mačká, to už se bojím, že to budu zavazovat. Tak, tlačítko je normálně na USBčko, jako koukám tady ze zádu. A já to zatím dám stranou teda, mrkem sice dál v obsahu. Takže máme tady krabičku, je tady CDčko, je tady nějaký gift, tak asi půjdeme nejdřív na ten gift. Ups, dobrý. Tak, nějaký XSplit Broadcaster Gift Certificate, the easiest way to live stream your events. Tak jo, tak jdeme. No, tak. Mám tady certifikát, nebo respektive nějaký gift code na to, abych u nich chtěl nějaký premium účet na nějakou dobu, což je fajn, to bych si chtěl zkusit. A jdeme přímo teď na krabičku. Tady máme CDčko instalační a vevnitř těžkýho a tam máme většinu kabelů, takže si to pojďme projít ještě. Tak, dám to hezky všechno na té krabičky. Tak. To můžu zatím ještě zase odložit. Tak, je tu nějaký manuál. Myslím, že nebude potřeba. Trochu, ale to je v češtině dokonce. Trochu anglicky umím, takže snad to nebudu potřebovat. A pak tu máme 3,5 jack na 3,5 jack. Ale tu máme konvertor z HDMI na DVIčko, což se určitě hodí. A dál tu máme další HDMIčko, nejspíš metr a půl. A čistě konvertor z DVIčka, takhle, tam to byl kabel, tady to je přímo konvertor. No a to je všechno v podstatě, docela krátký unboxing, ještě bych mohl třeba pro vás takhle vytáhnout tu kartičku. Kartička je opravdu malá, má vlastně jeden vstup a jeden výstup.
A má taky vlastně jeden výstup a vstup na, na zvuk. Takže takhle v podstatě můžete vidět, je fakt mrňavá, ale dosti výkonná. A dost toho jakoby prostě vám ušetří tu práci, ať už s nahráváním na konzolích, nebo v případě streamování her z počítače a tak dále, že vám to nezatěžuje tak ten počítač. Tak jsem zvědavý a buď to zítra, nebo možná až za týden uvidím, jak se s tím pohraju, jak mi bude nastavování a tak dále, tak budete mít už první videa z VEU, přímo z Tekena, asi nejspíš teda vezmeme Tekena nejdřív. Tak jo, tak já vám děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak případně like, odběr, případně zanechte komentář a uvidíme se, nazdar, čus.